Dáme nejrychlejší draftos. E, 4-4-2, naběhání po leně, dobrý. Nejvyšší pace, tady má kdo? No, tak bomba. Lautaro Martinez. Další nejrychlejší je Zola. Ale série A, to je dobrý. Další nejrychlejší je tady Claudia Zornoza. 74 pace na střed. Druhý CMK. jsem rád, že jsem zvolil nejrychlejší, protože tohle jsem si chtěl vyzkoušet. Fede Valverde. PZko Kvadrado je rychlejší. Stopeři. Potřebujeme rychlé stopery a dobrý stopery. 72 Zubeldia je rychlejší naštěstí než Krieger. To jsem chtěl, protože ten se dělají celkem na link. Aspoň trošku teda. Minx, druhý, POčko, ou, oh, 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 oh. Dest, ale to mi jako vůbec nesedí, no. Nachem, ale tak vezmem Desta. I limit X, choose. Raum, 8, 8 pace, ale vůbec se mi to nehodí do chemistry. Uh, Doků. doku, ne, tady je kaskar, ale kaskarino je taky dobrá. Kaskarino má 4-2 a je to pravák. Má playstyle na trivilu, takže to je dobrý. Kaskarino beru. Golmana můžeme vzít taky rovnou. Rychlost 63. Lopez. Kámo, a ten je zrovna nejmenší, jako. Další je... Ainhoa. Ainhoa. Moráca. Dávaj, dávají ty, ty jména zabrat, jako. Uh, uh, yes. Kounu. Eusebio. Co tady máme? A... Uh... No, jako normálně bych bral asi Messiho, ale tady budu muset vzít. Musím vzít Maného, no? 8-5 Pace, nikdo nemá víc. Jenom 8-3 Dumfries. Ne, už zase ten Taylor, ale naštěstí Rafa je rychlejší. Sabiček, dobrý. My to má, ale tak tohle bych si jako chtěl zahrát. My to máme trošku na souhru. No, jednička chemistry, to je dobrý. Poslední tři hráče. Ale tak jako jo, hele, 8-5 pace cancelo. No jasný, samozřejmě, že si zahraju. Hakimi 9-2. Ani jako Rolfo by mě nevadila, no, ale tak Hakimi snad ještě lepší. Takže počkej, takže kancel jde automaticky na levo, mi na pravo. Kámo, to je dobrý draft. Tohle je výherní chat. Uh, no, jako vybral bych bych Fandersara, ale toho vím, že už nemůžu. Podle toho, co se tady koukám. Nejrychlejší je totiž Andre Onana. Tak to je doslova ten poslední hráč, který bych si jako vybral. Tady z těch pěti, no. Jako Sára bych, bych, bral hnedka na první dobrou, ale bohužel pravidla jsou pravidla. Takže 61 pace, vítězí André Onana a jsme první zápas. Bylo to takový hektický. Jo, tak typek má bape u sebe, jo, no. Tím mě nedal čuchnout. A Salah z rohu. Eusebio. A pojď. Kámo, brání nějak divně ten borec. Káru? Vypadá úplně tak jako tuctově. A jsme na zdar 3-1 před poločasem. <tějí> <tějí> cold, cold, cold. Tak končí. Perfekto. Cutback pass Merchant. Hitaj. Co děláš? Ne, ne. Kom, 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 kom. Neumí bránit prostě. Kámo, zase sebe, jo? Na ty jejich vybraný zápasy, co tam byly v tom kanále šampionů. Nice man. Už to není tak důležité, ale ani ten žebříček, že se nemůžeš podívat, vole, jakoby jak hráli ostatní. Aha. A počkej, vzpomenu to po 15. budu mít na myšu. A zdár. Kam pojď dopředu. Dívej se na to, co děláš. Vamos. No ale tak udělali to tak, že to dělají s tím Trickstrem pryč, A tak to mohli udělat doslova, podle mě toho Trickstra z té hry doslova vymažou dvěma kliknutíma na klávesnici. Během jako minuty. Kámo, Leo, Ribery, Ronaldinho, to je jako pěkný draft čověče. A pak si to musel nějak zase, tam si musel fake shotnout, ne? Lo, dobře mi vykoupal. Dostáváme do dramatu. Lautaro! Kaoru? Kaoru? Tapíneček, Lautaro, výborný, tohle ti jde. A doslova druhý den dá 30 -0. Amos, nebo NFL, vole, bych tomu rozuměl. Spíš jak se dostaneš FIFA, když nesleduješ fotbal. Gol, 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 Jak, jak je mačkáš? Fuuu. Jako ten Eusebius v R1 dribbling je teda jako šílený, no. Po nejmenším shootingu vyhraný draft s nejrychlejšíma hráčema, nebo minimálně to, co jsme měli na výběr. Dvakrát zásný zlatý balíček a jeden prémiový zlatý balíček. Jdeme na to hodit voko. První Pekos. Portugal, SO. Díaz? Šíš. Zásný zlatý balíček. Argentina? To Ne, to nevím kdo je. Takhle Afiko. Jo, takhle GG. To nejsou kojny. No a poslední pekos. Čere. Argentina. EZ. To je Palacios, který byl snad Trailblazers, ne? Ne, on je vlastně v tom úkolu. OK. Decid. To je všechno z dnešního videa, dejte mi do komentářů vědět, jaký draft to si mám zahrát příště.